Takže čau tady lidi, vítám vás u dalšího tutoriálu a dneska si ukážeme plugin Auto Messenger. Je to plugin na reklamy, na servera a jdeme na to. Napneme v internetu prožívač, stránka nasažení v popisku pod videem, download. Download dostávat nebudu. Až se na to stáhne, nebude to být na ploše, já to mám už v serveru, jsem to testoval. Jenom si smažu tu složku. Tak, dám to na plochu a ukážu vám. Tak, otevřete svůj server, dáte složku plugins, vložíte do složky plugin, spustíte nebo restartujete server. Já ho spustím. A tahle stránka bude taky v popisku pod videem. Jsou to barvičky, které vysvětlím za chvilku. A ještě jsem tam napsal do komentů, tam psal jeden borec, tam psal, ať natočím X-Out, ale to nefunguje, takže to nenatočím. Není to na verzi 1.6.2. Tak otevřeme složku plugin, Auto Messenger AM a jenom toto vypnu, protože to pak nepůjde uložit. Tak, tu máme Second B when message. To je po kolika sekundách se to bude odesílat, dáme třeba 30. Toto nevím a tady je to AM. Myslím, že můžeme smazat tady ty. No a tam napíšeme třeba Magic Craft. Tak. A můžete se dát do jaké barvičky chcete, si to nějak skopírujete. Tak. Tak. Dáme uložit. Teďka otevřeme messages a tu napíšeme třeba VIP si můžete zakoupit na VARP VIP a třeba ještě nějakou třeba na našem serveru je také důl na VARP důl. Tak ještě třeba majitel serveru je Magic Craft. Tak. A třeba hledáme adminy. A to bude stačit, dáme uložit. Spustím server. Tak. Ne, ještě ne. Ještě si můžete dodat, do jaké barvičky chcete. Tak třeba vybereme. Dáme světle zelenou toho prvního, tak dám třeba modrou, tak toto třeba dáme sem, ne, tak ne. Tak a dáme uložit. Teďka spustíme v restartu server. Tak, musím Minecraft. Tak, už se zapíná. Trošku je to pomalý. Já to sepnu, až budu ve hře, tak jsem tu. Takže jsem tu a dáme multiplayer. Tak. Jsem teď stával. Už
chvilku počkáme a my se nám tady, jo, už, tady už se nám tady píše majitel Magicraft, majitel serveru je Magicraft. Se nám tam napíše další zprávu, podíváme. Většinou jsme to viděli. Hledáme adminy. Můžete se ještě udělat tak, že počkejte. Tak, musím vypnout server. Proč se nejde uložit takhle? Tak. Pásky ho zapnu a... Jako počkáme. Zkusíme si The Survival Games. Anda. Server plný. Tak. Vidíte, co tady píše. Už to píše. A to už by asi všecko. No, počkáme ještě na jednu reklamu. Oh. Tady máme dvě reklamy. Můžete to nastavit podle sebe, já jsem nastavil takhle. Když to můžete nastavit jináč a toto už bude asi všechno, když tak napište do komentářů, jaký pluginy mám natočit a za like a odběr budu taky rád a já už se s váma loučím, takže čau.